Teďka jsem vlastně se základní školou z Babic a rád bych se zeptal vlastně žáků, co je baví, protože přišli na naší školu, střední průmyslovou školu, obchodní akademii v Uherském Brodě. Tak první se zeptám, jak se jmenujete? Martina. A Martino, co vás baví? Baví mě hokej, hra na kytaru a na flétnu. A hokej jako hrajete, nebo? Chodíte se dívat. A fondíte komu třeba? Kometě Brno. Kometě? A dost to máte blíž zlý, nemáte? No mám, ale... A jak to, že Kometě? Já nevím, mě prostě přivezli k srdci nějak. Dobře, výborně. Co vás? A jak se jmenujete? Tak já jsem Monika a mě baví ježdění na koni a taky hraju na kytaru. Na koni? A kde jezdíte na koni? V Jalubi. A máte i svého nějakého? Ne. A spadla jste už někdy? Jo. A nějak škaredě? No, tak trošku něco jsem měla chvilku z páteří, ale už je to dobré. A neodradilo vás to? Ne. Výborně. Vy se jmenujete? Lucka. Lucko. A baví mě třeba číst, anebo pracovat na počítači. Aha. Co čtete ráda? Nějaké dobrodružné knížky. Dobře. Fotbalistka, jmenujete se? Magdalena. Magdo, tak. Fotbal? Fotbal a tancuju. No a řekněte mi ten fotbal, jak jste k tomu získala vztah? Sestra taky hrávala, bratr. Aha. A vy hrajete za jaké mužstvo? Žáci Kudlovice. Šu, to je teda neuvěřitelné. A co kluci, jak se k vám chovají? Jako nechají vás třeba, že můžete je obejít, dát gól, nebo ne? Ne. Ne, vůbec, jo, nikdy. A ne třeba očima, nebo tak, když zapůsobíte? Ne. Prostě jdou proti vám tvrdě. No. Dobře. Jak se jmenujete? Kristýna. Kristýno, co vás tak baví? Kreslení. Kreslení, a co kreslíte tak? Všecko možná. A co nejradši, krajinu nebo portréty? Ne, spíš koně a tak. Koně? Dobře, výborně. Mhm. Já jsem Tereza a baví mě kreslení a hra na klavír. Aha. A kolik roků hrajete na klavír? 8. A doporučila byste to? Určitě. Já mám dceru, která hraje na klavír měsíc, tak proto se ptám. A máte třeba, chcete jí třeba někde vystupovávat nebo no, pokračovat? No, jsem absolvovala. Aha. A kde jste absolvovala, u koho? Na Pédlích. A spokojená jste byla? A řekněte třeba u koho, ať uděláte reklamu? Paní učitelky Evianačko. Aha. A ještě na nějaký hudební nástroj hrajete nebo chcete hrát? A klavír jste spokojená? Ano. Dobře, děkuju. Teď se zeptám vás, jak se jmenujete? Kristýna. Kristýno, tak co vás tak baví? Baví mě fotbal a hraju fotbal za ženy Babice. Šu, a to normálně máte celé mužstvo ženských? Ano. A hádáte se na hřiště? Nadáváte se prostě na hřiště, nebo ne? No, to ani ne. A jak jste k tomu získala vztah? U koho? Tož od malička s bratrem jsme hráli fotbal. Aha, jo, to je... Málo kdy potkám fotbalistku. A vy? Tak já jsem Nikola, taky hraju fotbal. To byste mohli dělat školní družstvo, ne? Jakoby. A kde vy, Nikolo, jste se to naučila nebo začala? Tak asi před dvěma rokama, ale jako, to mě tak jenom z hecu. Aha. A vydržela jste u toho prostě? No jo, začala mě to bavit dost. No. A co na to říkají třeba doma? Tak... To je taková fotbalová rodina, takže... Aha, že hrajete všichni prostě... A... No, jakože jsou rozenci, no. A teď by mě zajímalo, když je třeba Liga mistrů v televizi, tak všichni sednete k televizi, nebo... Tak to zase ne, jako to spíš jenom brácha stať, jako... Aha, takže vy na hřišti prostě. No, jo. Dobře, a ještě co vás baví? Tak rocková hudba. Aha. A matika. Aha, žiju. A kapela jaká u toho roku? Tak segment, Zači oči a tak... Aha. Voči, voči, jo, voči, voči. Zači, voči. Zoči do voči, nebo jak? Zači, voči. Jo, dobrý, děkuju. Tak jméno? Lucka. Lucko, co vás tak? Hodně ráda čtu. Čtete ráda? Uh-huh. A každý den? Uh-huh. A co máte ráda za knížky? Tak? Fantazy. Fantazy? Uh-huh. A jakou postavu, to by mě zajímalo, tak máte ráda. Koho? Tak. Tak jakože všechny. Jakože... Ale někoho třeba upřednostňujete trošku. No máte pro něho slabost, pro koho? Co vás tak napadne? Která ta postavička? Nevím. A Harry Potter, to je... Ne. To ne. A to, co jsou to za postavy? Řekněte mi nějakou tu postavu z těch vašich knížek. Nevím, tak třeba upíři. Ježišmarja, budu radši pryč. Tak, jmenujete se? Kamila. Kamila, co vás tak? Já hraju na kytaru. Výborně. Mám ráda judo. A taky ráda čtu. Výborně. A ráda mluvím. Jo, to byste to mohla za nás dneska vzít. Na to judo, kde jste k tomu získala vztah? Tak. Já nevím, mě tak napadlo, že bych se chtěla prát. Aha. Napadlo tačku, že judo, tak jsem... A chodíte, jo? Mm-hmm. To je neuvěřitelné. A kam chodíte se být? Do Hradiště. Normálně se bijete? Jo. A mimo? Mimo sál taky? Mimo, no ne, jenom na závodech. Na závodech, výborně.
Tak. Já jsem Tereza, no mě baví stejně jak Terku taky klavír. Aha, já, no. A to divadlo a folklor a ta kultura. Jo, výborně, konečně folklor, hurá. A co to divadlo? Jako chodíte do slováckého? No, ano, ano. A nejoblíbenější představení teď? Jída. No, jich bylo hodně. Jedno. Asi Donaha u mě pořád vede. Ano, výborné, výborné. No. Paráda. Ano, a teď se zeptám vás, jak se jmenujete? Pavlo, a co vás tak baví? Tak, číst, výborně, kreslit, výborně. Taky docela hlídat malé děti. Hlídat malé děti, dobře. A hlídáváte třeba děti, jako dány doma nebo někde? Jo, mám malou sestru. Máte sestru, dobře, děkuju. Tak holky si odsedli trošku. Tak holky, jak se jmenujete? Jedna. Já jsem Michaela, Michaela. Hraju fotbal. A taky... Také fotbal, ješink, to je neuvěřitelné. A hraju taky na klávesi, na keyboard. Aha, a hrajete za babice fotbal? Ano, za ženy. Za ženy? Mm-hmm. A co zranění? No, já jsem teďka měla těžký výron, takže jsem nehrála. Jež. A kdybych se podíval, kdybyste neměla ty rifle, jakoby, tak jako jsou tam modřiny a tak? No, trochu. Ale baví, neodejdete od toho? Ne, baví. A je tam nějaký třeba člověk, jako, kdo vás tomu vede, holky, jako někdo, kdo je takový, jako, že rozumíte, že vás inspiruje, že přece no, jako přesvědčit holky, aby hrály, nebo? Tak holky se sešly a řekly si, že bych jako, že se mohl založit ten... Jo, to je úžasné. Tak. To úplně fakt nechápu. Tak vy ještě řekněte, že hrajete fotbal a normálně... Ne, já to vůbec sport, já ne. Vůbec. A takže co, jak se jmenujete? Já jsem Aneta. Aneto, a takže co jiného? Tančím Orient. Jo, to je takové to, jak se natřásají. Ano, ano. Ano, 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 ano. Já jsem tomu nějak říkal... Orientální tance, jo, břišní tance původně a byl jsem, že musím říkat orientální, že jo? No jo, je to to, ale tak hlavně tam to břicho hraje roli. Tak. Ano, já jsem byl někde, se podíval na soutěži a viděl jsem, že je toho hrozně moc druhů, že jo, že jsem byl, jo, někteří třesou, no, prostě, ano, různýma, ano, částma tělama, aniž bych jako, jo, že jo, že to je hrozně tak, jako to. Je to tak, a jako soutěžíte někde, výstup? Ano, jo, jezdíme po soutěži. A ke kterému družstvu patříte? Jako my máme taneční skupinu už. Aha, jako v Babicích? Ne, do Otrokovic jezdím tančit. Aha, a tam dobře. Máme skupinu, se kterou se nám tak... A jak se jmenuje třeba? Anife. Ano, vy jste byli v Ostroze, vy jste tam měli nějaký, ano, úspěch, že jo, veliký, se šavlama. Ne. Nebo z něčeho podobného, co nebylo? Ale to už my už tam nesmíme soutěžit, protože to už my už jsme vlastně na úrovni, kde už prostě... Ano, ale viděl jsem někdy, že jo, v Uherském Ostrohu nějakou, jo, skupinu, určitě, ano. Jsme tam byli, ano. Ano, vidíte, jak je, mám přehled. Dobře, děkuju vám, tak hodně štěstí, děkuju, díky.